Dobrý den, já se jmenuji Dalibor Štrop a ať už jste našli tohle video náhodou nebo jste na mým newsletteru a známe se už třeba několik let, tak v tomhle videu chci mluvit o tom, jak podnikat z domova, protože si myslím, že v dnešní době je to velice důležitý, už je jedno s kterou společností, ale je potřeba ukázat lidem, že jsou další možnosti kredibilních společností, kterým se dá důvěřovat, který fungují už hodně let a že jediný důvod, proč to prostě spousta lidí neumí, nejde jim to, je ten, že prostě to dělají špatně a dostávají velice pravděpodobně špatný trénink od svých sponzorů a upline. Já jsem se rozhodl dělat tyhle ty videa, protože si myslím, jednak to pomůže mně, protože čím víc děláte videí, čím víc děláte tréninku o určitým tématu, tím víc se učíte, tím víc jste sebejistý, tím víc se zdokonalujete. A druhý důvod je ten, že si myslím, že spousta lidí v téhle době hledá možnosti, ať už jsou součástí nějaké síťové společnosti a chtějí, aby se jejich biznis prostě se dostal na jinou úroveň, aby nevydělávali 500, ale třeba 1000 korun za měsíc a pak víc. A druhá skupina lidí je ty, kteří zatím hledají a třeba jsou v nějakým vlastním, mají vlastní biznis, který teďko totálně skolaboval. Protože když se podíváte na většinu biznisů, tak pokud neděláte v zdravotnictví, tak asi většina biznisů je prostě na tom velice špatně. A myslím si, že biznismeni obecně mají tu mentalitu, že chápou, že dosáhnout úspěchu je těžký, že je potřeba tomu dát úsilí. Chápou, že ne každý člověk si něco koupí, takže jsou velice dobře připravený na tenhle ten druh podnikání a businessman, pokud mu nefunguje jeden biznis, tak prostě nesedí doma a nečeká, až se to zlepší, ale hledá možnosti, jak prostě vymyslet jiný způsob, jak přinést peníze do toho svého původního biznisu nebo prostě postavit úplně jiný biznis na úplně jiných základech. Takže na tomhletom kanálu sdílím tréninky v angličtině, protože většina trhů, na kterých působím, jsou anglicky mluvící. Nicméně rozhodl jsem se, že budu dělat i tréninky v češtině, takže pod tímhletím videem je odkaz na ten, jak se tomu říká, playlist, který je jenom v češtině, tam budou jenom český videa. Můžete si mě přidat na Facebooku, asi to budu dávat i tam, nevím jak často, uvidím, ale jsou to prostě tipy, které jsem se naučil od různých trenérů, koučů, ať už z mojí společnosti nebo od jinut a věřím tomu, že to může hodně lidem pomoct vidět výsledky, protože to je to jediné, co se počítá. Takže pokud vás to zajímá, pokud máte někoho ve vašem týmu třeba, o kterém víte, že by chtěl pomoct nějakým způsobem nastartovat jejich biznis, klidně jim pošlete ten odkaz. Můžete poslat odkaz přímo na ten playlist s českýma videama. A budu rád, když mi pošlete nějaký nápady, ať co se týče vašich otázek, s čím si nevíte rady, s čím bojujete v síťovém marketingu, protože jsem v tom podnikání už nějakou dobu a bojoval jsem se spoustou věcí, tak jsem si téměř jist, že na většinu otázek jsem schopen dát nějakou poměrně relevantní odpověď, která vám může pomoct a třeba jenom posunout způsob vašeho myšlení o tom konkrétním problému. Zjistíte, že to vlastně vůbec není problém a že to může fungovat. Takže budu rád, když mi pošlete nějaký nápady na otázky, klidně na můj mail dalibor.strop@gmail.com nebo prostě pod tímhletím videem, kdekoliv to najdete, pošlete mi svoje komenty, budu za to rád, budu se jim věnovat v dalších videích. Takže díky, přeju vám hezký den a ať se vám daří.